Takže já nesu oboje dvoje ty jména a můžete mě nazývat jak Gabriela, tak Gabriel. A vlastně ta Gabriela přišla 1. května, takže na máj lásky čas, zároveň to bylo zatmění měsíce a byl to docela silný portál. Takže já jsem si svolala ty svoje jako blízké přítelkyně, které mě provázely celý den vlastně tím rituálem, kdy já jsem se nejdřív loučila s Lucí a dávala jsem jí úctu a vděk a zároveň viděla ty dary, který přinesla a který si prožila a odžila. A že to ne vždycky bylo úplně jednoduchý, což taky se můžete jako znovu jako doslechnout třeba na tom Zdravá vagína. A zároveň jsem potom si dala ten poslední taneček na Ecstatic Dance s Lucí. A kdy mě celý ten můj tribe tam a balíský prostě nakonec obklopil a já jsem byla ve středu mezi stovkou prostě lidí a pak mě všichni prostě hladili a žehnali. No a já jsem potom z toho vstoupila vlastně do té poslední fáze té ceremonie, která byla už jenom v malém kruhu žen, který mě provázeli vlastně tou iniciací a tou jako aktivací toho informačního pole jména Gabriela. No a Gabriel přišel potom 5.5., což byl taky jako docela silný portál a to pro mě bylo vlastně iniciace skrze ten commitment, a to znamená jako i deklaraci toho, že budu a jsem v tom správném nebo right relation se zemí, s vesmírem, se sebou, se vším živým, takže jako s váma všema, s rostlinama, zvířatama a tak dále a že zároveň jako deklaruju ten můj jako commitment k té mojí službě a k tomu, proč jsem tady a co já sdílím. Takže takhle zkráceně a jinak Gabriel, Gabriela vlastně nesou jako kvality, je to jako odvaha, je to ale zároveň compassion, to znamená soucit, síla a ta božská láska. Takže tohle ode mě jako můžete si i dneska klidně tady teď jako, jako nacítit a vzít a spíš jako tak jako reflektovat v tom vašem poli, jo, v tom, co taky prostě máte. Protože to je nám všem přirozený. Tak jo, takže tohle na úvod a já se teda teďkom přenesu k tomu tématu, k mám kliknout. Super. Tak, takže který mám tlačítko dopředu, jo, šipka tam, super. Tak jo, takže já se přenesu teďkom k té přednášce, šipka tam. Ta velká, tak to je tam. Takže k té přednášce Zóna zázraků. A tak já se na začátku jako zeptám, jako chceš žít v té své zóně zázraků? Super, super. A kdo by nechtěl, že jo? Jo, kdo by jako nechtěl? A i v tomhle, jako když říkám, jako kdo by nechtěl, jako tak tam je to, jako proč vlastně my si to děláme jako náročnější, než to jako můžeme mít. Takže já bych dneska s tebou chtěla pozdílet opravdu ty praktické kroky k tomu, jak si ten život dělat lehký, krásný, radostný a hravej. Jo, když už jako tady máme Izabelku, tak prostě fakt jako hravej. A tak, aby ty se s tom cítila dobře a všechny ty tvoje části byly v souladu a ty jsi věděla, anebo věděl, že si jako žiješ a ten svůj jako sen, jo, ten svůj život. Takže jsme ready? Jdeme na to? Yes, yes? Juhu, tak jo, takže já zmáčknu tady šipečku, uvidím co. Tak, takže to už jsem se vás zeptala, takže jsme ready, řekli jste, že jsme ready, tak to je super. A
Já jsem to nazvala jako podtitul Beat, Žít, Mít, spiritualita v praxi, a tohle jsem už s váma pozdílela, takže já teďkom začnu jako rozvádět ty části být, žít a mít. Takže jdeme na to. Být. Tak, první, a co jsem tam napsala, je já jsem. A s tímhle bych tě teďkom chtěla pozvat k tomu, abys teď tady se mnou si v sobě ukotvila a i pro tenhle moment a kdykoliv, prostě jakýkoliv další moment, si vzpomněla na to, já jsem. A tak jak provázím i krásný prostě ženy, se kterýma spolupracuju, já ti k tomu ještě dneska jako pozvánku vložím, a to bohatě stačí. A pozvu tě k tomu, aby se se mnou s tímhle nadechla a dovolila si sama pro sebe, nebo dovolil si sám pro sebe teďkom vyzkoušet, jaký to je si říct, já jsem, a to bohatě stačí. A sama sobě si vyzkoušela, jako co to s tebou vlastně jako dělá. A sama sobě si dala ten feedback toho, té pozvánky k tomu, já jsem, a to bohatě stačí. Tak, a protože já dneska mám jako hodinku, tak to trošku budu muset jako profrčet, jo? Ale s tím já jsem, bychom tady byli, mohli být jako do nekonečna, jo? Chápete, jo? Ale dneska to bude prostě takový jako průlet. Takže já pojedu dál. No a tím dalším krokem k tomu jako být si v té své zóně zázraků je, aspoň z mé jako zkušenosti, z mé prostě jako žité reality, a dnešní zázraky byly jako docela jako krásný, je přítomnost. Být, jo, a zase jsme zpátky u toho, být přitom. Na co k tomu jako potřebuju být přitom? No, proto, abych byla přitom, tak tady, v téhle naší jako zemské dimenzi, je to moje tělo a moje všechny smysly, přes který já můžu vnímat to, co je přítomno. No a to je docela někdy náročný. Protože ne každému se v tom těle chce tady být. Protože ty různý jako hodnocení a jako nelásku vlastně, kterou my máme ke své vlastní jako fyzické existenci, už klidně takhle jako z dětství jsme si mohli jako nazbírat docela dost. Rezonuje to? Já jsem si docela toho nazbírala dost a musela jsem jako hodně proměňovat k tomu, abych si fakt mohla užívat tu svoji zónu zázraku. Ale zároveň byla to pro mě taky nádherná jako škola a dar vlastně, díky kterému jsem mohla jako poznávat a vyvíjet sama sebe a tím pádem jako vyvíjet se jako vědomí. Takže, ať to máš teď jakkoliv s tou přítomností, tak tě tam zvu pořád do toho, dát si tam prostě ten já jsem, a to bohatě stačí. A ahoj, Zuzi! A ten jako soucit, pokud je to možný, a zároveň jako otevřenost, curiosity, jako zvědavost k tomu, jak to vlastně jako máš.
Takže tohle je přítomnost, takže přitom, jo, takže aby vlastně vůbec si mohla jako žít, tvořit, yes, tu svoji zónu zázraku, tak je důležitý, aspoň z mýho hlediska, je ta přítomnost. Jo, a zároveň bych tě chtěla pozvat k tomu, že cokoliv, jako dneska tady s tebou pozdílím, vem si, odnes si jenom to, co s tebou rezonuje. Co nerezonuje a zároveň, co ani nechceš, vyhoď prostě jako jo, do svého nějakého koše a je to boží. Jo? Takže fakt tě zvu k tomu, jako vzít si jenom to, co zrezonuje, ale zároveň tě zvu k tomu, jako si dovolit tu otevřenost a tu právě curiosity a být tady přitom. Jsi pro? Tak, no a třetí k tomu jako být, je aspoň za mě vděčnost. No a proč jsem tam třeba nenapsala jako srdce, láska? Protože si zároveň třeba právě v tom srdci neseme taky spoustu jako bolestí a brnění. A že zároveň to slovo jako láska pro nás vlastně může být hodně jako neuchopitelný a hodně široký. No ale ta vděčnost, jenom tě tak zase pozvu k tomu. Dovol si jako jenom říct to slovo vděčnost. Vděčnost, jako sama pro sebe, sám pro sebe, vděčnost. A zjistí si, co to s tebou dělá. Jo? Vděčnost. Vděčnost. Co se mnou to dělá, je, že já teď začínám cítit fyzický tluk od svého srdce. Že mě jako projela vlna energie celým mým tělem, každá buňka se prostě roztáhla a že zároveň jako celý moje pole, když to tak řeknu, jako zjíhlo. Že se jako tak úplně jako zjemnilo a uvolnilo. A je tam takový jako wow. Jako wow. Takže, tady máme tu vděčnost a já se zeptám, zatím tady tyhle tři části rezonují do vaší zóny zázraku? Yes? A klidně můžete ukázat takhle. Super. Tak jo. Tak já půjdu teda do toho dalšího slajdu. Pam. Tak a druhý je to žít. No a my už jsme jako se dotýkali té fyzické reality, té přítomnosti, ale mám ji tady znovu. Jo, protože žít jako bez toho, aby jako žít tuhle jako zemskou realitu, bez toho, aby jsme jako měli tu svoji fyzickou realitu, no tak jako by to, jako k tomu si to tady jako prožít jako lidská bytost, prostě nebylo úplný. Pojďme si to říct upřímně tak, jak to je. Takže žít fyzicky, emočně, mentálně, no a místo toho jako duchovně jsem tam dala multidimenzionálně. A mám pocit, že když to takhle mě přišlo i na ten papír, že jako, že možná tohle další jako slovo, který věřím, že spoustu z vás jako používá, protože věřím, že jako my, co sem chodíme na evolution, jsme trošku jako evoluční a v něčem jako revoluční. Takže vkládám to slovo prostě multidimenzionálně. Tak. A já ještě jako se vrátím teď k těm jednotlivým částem, protože aspoň z mý jako zkušenosti, tak jako jo, já se můžu jako můžu si dát tu zkušenost toho, že jako budu cítit ve svém těle obrovskou bolest a obrovský prostě jako utrpení a vyvinu si tak silně prostě svoji schopnost jako pozorovatele,
jo, a toho jako čirého, čistého bytí, že jako, jako klidně, jo, tady můžu být, jo, s tou prostě obrovskou bolestí v těle a třeba se nehýbat a někde ležet a nebýt jako třeba mobilní, jo. A může to být jako docela jako dobrá jízda, jo. Ale zároveň si myslím, jako že jsme si to sem docela přišli jako užít právě v tom těle a právě, aby jsme se mohli jako v něm hýbat a právě, aby jsme se mohli třeba přemysťovat, jo, nebo aby jsme ho třeba mohli sdílet s někým dalším. Já myslím, že jste předtím měli nějakou tantrickou přednášku, jo, takže asi už víte jak. Jo, takže to se taky hodí, jo, do té zóny zázraku rozhodně. A takže já jako doporučuji na to, jako mít tu svoji božskou, jako, jako její nej a wow zónu zázraku, tak pečovat o tu svoji fyzikalitu. A dopřávat, jo, tomu svýmu fyzickému tělu to, co potřebuje. A zároveň to víš jenom ty. Ale i k tomu je potřeba se častokrát jako dostat a zase něco prostě uvolnit, jo, z těch jakoby zábran k tomu jako cítit, vnímat, co vlastně to moje tělo potřebuje. Jo, k tomu, aby optimálně fungovalo. A co tak, že bychom tady klidně mohli být jako co, 140 let? Takhle to mám domluvený jako s mým tátem, jo? Ale co, kdyby my jsme si dali třeba 200 nebo 220, jo? A už se dostáváme teďkom do času, jo, do prostě společné reality, kdy už nám začínají vlastně přicházet i ty nástroje a informace k tomu, jo, a i ty nový jako nastavení naše vnitřní k tomu, že tohle může být možný. Jo, takže fyzicky, emočně. Emoce jsou jako boží, jo, protože to máš prostě tu energii, jo, e-motion, energii v pohybu, skrze kterou ty vlastně hýbeš tou realitou, skrze kterou vytváříš si, jo, a hýbeš vlastně s tou svojí zónou zázraku. Jo. A zase máme tam spoustu toho, jako tyhle emoce ne a tyhle emoce jako jo, jo, a tady jsou špatná a tady jsou dobrá. Jo. Zase tam máme prostě toho, těch spoustu jako programů. Takže pro, jako ode mě máš dneska pozvánku začít se skamaraďovat nejenom s tím svým fyzickým tělem, jo, a naladit se, jako, jak se vlastně to moje tělo dneska cítí, co potřebuje. Ale i co tvoje emoční tělo. Jo? A zároveň s tím, i jaký jako emoce ty chceš vlastně kultivovat, jo, v té své jako realitě. A v tom svým, jako, v té své jako zóně zázraku. Jo? Protože i to je volba. Tak, mentálně, a já se teda zeptám, jako, třeba tamhle jako kolegy z technického, kolik mám ještě času? Máme půlku za sebou. OK, tak jedeme. Takže mentálně, na to rozhodně si myslím, že tady v tomhle pavilonu a možná i v tom dalším pavilonu máš spoustu dalších jiných jako přednášek o tom, jak si jako pracovat se svojí myslí tak, aby tvoje mysl ti byla prostě jako kámošem nebo nejlepší kámoškou. A rozhodně jde to. Jo? Takže já asi tuhle část teď jako tak jako nebudu rozvádět, ale už jenom to první, když jsem tě pozvala k tomu, já jsem a to bohatě stačí, je zároveň práce s tím tvým mentálním polem. Jo? A je spoustu prostě způsobů, technik, jak si krásně jako pročišťovat, uvolňovat to svoje mentální
jako poletělo, jak zároveň si ho krásně jako programovat, jo, tak, aby ti vytvářelo tu tvoji zónu zázraků, kterou ty chceš žít, být a mít. Tak, no a jdeme tady k téhle multidimenzionální. Tak, takže tohle je docela pole a takový jako, že jo, se říká někdy se tomu říká jako EZO. Já jsem zaznamenala, že tady na českým jako poli docela byly teďkom takový jako zajímavý vlny, kdy i v tom poli jako lidí, kteří vlastně jdou tou cestou, když to tak řeknou, vývoje jako duše, jo, a seberozvoje, tak i jako začala taková ta jako vlna těch jako hodnocení a posuzování a jako hanbení a tak dále, tak je to zajímavé jako pozorovat. A já bych tě dneska jako fakt upřímně chtěla pozvat k tomu, abys byla revoluční a dovolil si tu svoji jako multidimenzionalitu. A přiznala si, že prostě ano, jsi i to tvoje tělo, ano, jsi i ty tvoje, a říkám to naschvál, jako jsi i to, jo, protože se ještě dostaneme do té další jako části. Já se jenom podívám, jak to tam mám, tady, tak půjdu zase zpátky. Protože často v těch spirituálních prostě kruzích nebo z těch duchovních prostě cest učení je jako já nejsem svoje tělo. Ale vede to často u těch lidí jako k popírání a disociaci od té jejich vlastní reality a zóny zázraků, od té její vlastní jako od toho jejich vlastního jako stvoření a tvoření, jo, včetně té fyzické reality. Takže moje pozvánka je opravdu pro tebe být tou jako změnou, kterou chceš vidět na téhle planetě Zemi, a dovolila si a jako own, vlastnil tu svoji multidimenzionalitu. To znamená, že ano, seš i to tvoje fyzické tělo, ano, seš i ty emoce, ano, seš i to tvoje mentální tělo, ano, seš i duše. A nejenom jako duše, ale seš i jako existence samotná, jo? Že seš i všechno, co je a kdy někdy bylo a bude. Jo? A tím pádem jako si dovolila, a tohle je jako pozvánka, možná trošku revoluční, ale ode mě jako to vždycky takhle přichází, se jako dovolila začít identifikovat s tím, že seš to vědomí. Protože to otvírá právě tuhle multidimenzionalitu, ve které ty si můžeš potom začít opravdu užívat tu svoji fyzickou realitu, emoční realitu, mentální realitu, jo? A začít si hrát. Kdo s tím rezonuje? Super. Tak jako klobouk dolů, zároveň jako mám radost. Tak, já přejdu na tu poslední část. Mít. No, k tady k téhle části vám můžu říct, jako, že ty moje životní iniciace jako byly někdy docela jako hustý. A že jsem jako to měla, když to tak řeknu, několikrát jako docela jako na vlásku, abych opravdu přijmula sama sebe. A to ze vším všudy. Ale opravdu ze vším všudy. A to jako není vždycky úplně jako jednoduchý. Především, když třeba máš jako já jako zkušenosti, které jsou jako pro mě rozhodně byly náročné. Třeba to bylo jako
to znásilnění, zneužití, využití, zrada a tedy a tedy a tedy. Tak pak to, jak opravdu přijmout sám sebe, může být docela prostě challenge. A s tím zároveň i přijmout, jo, hned jdu na ten druhý bod, přijmout jako život. Jo. Protože častokrát, když se i dějí tady tyhle věci, nebo můžu to nazvat jako pod kategorií traumata, a ty můžou být jako, není jako velký a malý trauma, je trauma. Jo, takže jako dovol si i tady tohle, jako není velký a malý trauma, je trauma. A každý trauma prostě potřebuje svoji pozornost a svoji péči a... A svůj prostor, když to tak řeknu. A když my to mu jako nedáváme ten prostor, tak on se bude hlásit víc a víc o pozornost. Zažíváme třeba horší a horší, ať to je fyzický, mentální, jako jo, emoční, duševní jako stavy, než vlastně nás to donutí se na to podívat. Kdo s tím rezonuje? Takže přijmout sám sebe a s tím vlastně přijmout život a s tím vlastně přijmout to, co jsem si jako prožila, jo, ať dobrý nebo jako špatný, jo, když to jako rozlišujeme jako v té dualitě, tak fakt je jako hero's journey se tomu říká. Jo, ta cesta hrdiny, hrdinky. Tak, kdo je tady na cestě jako hero's journey? Kdo se přizná? Slavím, jo. A slavím i to, že to jako, že to přiznáváte. Protože na to ne každý má ty koule. A to teď fakt myslím vážně. Ne každý má na to koule a spoustu lidí na to řeší tak, aby jako do toho nešli, že si třeba vyberou alkohol, drogy, různý druhy závislostní, klidně i jako sexu, jo, vztahu a tak dále. Jo, to znamená, můžou to být jako formy, které jsou jako více drastické, proto naše fyzické, emoční, mentální a multidimenzionální jako bytí, tělo, realitu. Jo? A nebo to můžou být jako takový jako nenápadný verze, kdy jako, jo, nechceme vkročit, jo, na tu cestu, naší cestu. Můžu taky nazvat jako osvobození, nebo realizace, nebo evoluce. A zůstáváme vlastně jako v těch závislostí. Jo? Takže. No a ještě když zůstanu přijmout sám sebe a tu zodpovědnost, tak tam to i zároveň žádá vlastně tu odvahu jako jít odsud to, sem, což i když jako se může zdát, že je to krásný, to je srdce, ale srdce je prostě nemilosrdný, když to tak řeknu. A zároveň díky tomu jako boží, protože v srdci jako věci neskováš. Tam se potkáš právě i s tou bolestí, ale i s tou prostě extází, i s tou radostí. A proč? Protože pole srdce, vědomí srdce je bezpodmínečné. Takže tyhle dvě části, ještě přijmout sám sebe a přijmout život, častokrát i zvou do takového jako mistrovského jako levelu, kde je potřeba si nejenom, že odpustit jako těm jiným, ale hlavně
odpustit sám sama sobě. A to je někdy jako hodně náročný. Kdo to zná? Jako jinak, kdykoliv se nadechněte, vydechněte. Tak, jdeme do dalšího. Přijmout zodpovědnost, jo? A tohle je taky jako docela jako stále revoluční a evoluční. Přijmout zodpovědnost za sám sebe a svůj život. Ale jako opravdu. Nejenom jako. Aby to vypadalo jako hezky. Aby to třeba znělo hezky. Ale opravdu. A proč říkám právě tu opravdu? Tam totiž potom je i ten někdy jako šokové setkání s vlastní realitou, protože když to je opravdu, tak tam já jako vidím i právě ty svoje jako světlé stránky nebo tendence, mechanismy, kvality, jo, strategie, ale vidím tam pak i ty stínový, jo, kde je to blame, jo, shame a kde hraju různé manipulační jako techniky. Takže zase je to hero's journey a chce to prostě velkou odvahu. Tak, přijmout zodpovědnost a jako poslední jsem dala přijmout svůj, a dala jsem teda ten anglický název, creatorship. A česky. Jestli je tvůrcovství, super, děkuju. Česky tvůrcovství a vidíš, jak to na sebe navazuje? Jo? Že jako, abys vlastně jako mohla začít fakt jako tvořit, tak je potřeba si jako vzít, jo, tu zodpovědnost za tu svoji realitu. I za to svoje fyzické tělo, i za ty svoje emoce, i za ty svoje myšlenky, i za tu svoji multidimenzionalitu v různých těch časových prostě prostorech a dimenzích, jo, a vzít si tu zodpovědnost, abys mohla opravdu, jo, začít tvořit. A zase k tomu jako tvoření, já věřím, že i tady je spoustu na to jako dalších přednášek, je, anebo máte i jako, jak se to jmenuje, na to, jak jako manifestovat, jak vlastně přitahovat si, že jo, do života ty příležitosti, tak je to krásný jako pole, o kterým bychom tady mohli mít ještě jako dalších několik prostě přednášek. A A ode mě dneska je to pozvánka. Dobře. Jste teďkom jako otevření k tomu, že bych vás jenom jako krátkým způsobem vám asistovala k tomu, abyste si mohli mnohem víc procítit ten váš creatorship. Yes, yes. Super. Tak jo, takže já tě pozvu, aby si, jako můžeš mít otevřený oči, zavřený oči, ale aby si dovolila teďkom zavolat zpátky k sobě všechny části tebe samotné. Aby si dovolila zavolat svoji energii ze všech míst, ze všech situací, od všech lidí, ode všech jako myšlenkových forem zpátky k sobě. A pozvu tě k tomu, aby si dovolila to zpátky k sobě vést právě do toho svého pole srdce.
Jo? A úplně v takové jako rychlosti, jo? Je to jako pom, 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 pom. Přerušila kdekoliv, kde máš energii, jo? Někde jako jinde a nechala si tu energii někde jinde, u nikoho jiného než teď tady, tak si ji zavolala zpátky k sobě. Sem, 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 sem. A až to jako ti projde, tak tě zvu k tomu, aby se nadechla a dala si svolení k té své velikosti. Dala si svolení k tomu tvýmu creatorship, k té tvé, k tomu tvýmu tvůrcovství a k té jako schopnosti tvořit si tu svoji realitu a tu svoji zónu zázraků. A s tím výdechem si pak dovolila se do toho prostě a jednoduše uvolnit. A s tím uvolnění tě tam ještě pozvu k takové další ingredienci, a to je surrender. Jo, je to odevzdanost. A i ten nádech a výdech nám to krásně vlastně jako demonstrují a učí. Kdy v nádech je takový jako aktivní, je tam to přijímání, jo, a je tam i potřeba vlastně ten aktivní jako, jo. A můžu i říct, že je to jako to jako jest tomu životu, tomu jest jako tady a teď, jo? Tomu jest sama sobě. A ten výdech zase nádherně demonstruje to odevzdání, to uvolnění a to dání se. A teď tě pozvu k tomu, abys tam měla to dání se sama sobě, své přítomnosti, svému božskému já, tomu já jsem, jo, tady a teď. Svému tělu, svým emocím, svým myšlenkám, své multidimenzionalitě. A své zóně zázraku. Otevři prostor na otázky nebo sdílení, třeba co ti tahle přednáška a to, co jsem s tebou sdílela, přineslo. Jo, jak se cítíš, anebo kdybys chtěla se mě na cokoliv nebo chtěl na cokoliv zeptat. Je vám to všem jako tohle bylo to jako srozumitelný? Jo, super. Tak co si z toho odnášíte? Tak já se ptám, co si z toho odnášíte? A klidně to můžete jako na mě jako volat. Krásný pocit. Krásný, děkuju za sdílení a děkuju za to, že jsi nám vlastně vnesla do pole to, že tvoření je radost. Jo? A tohle zase je ta část toho mindsetu, jo? Toho tvýho mentálního pole. Zjisti si, co tam máš o tom tvoření. Jo? A jako udělej si to po svým. A to je zpátky o tom, jako já to spím, já mám třeba takovou písničku jako z dětství. Mám svůj svět jinak vymyšlený. A jsem velice ráda za tady tenhle film, který mě vlastně vložil, jo, tady tenhle jako nastavení jako do toho mýho jako softwaru. Jo? Takže mám svůj svět jinak vymyšlený. A dávám si tam, že tvoření je radost. Tvoření je radost. No, jak se potom tvoří? No prostě radostně. Je to radost, jo? A je tam vlastně hned, jako já to aspoň cítím, jo? Děkuju fakt za to, že jsi to vnesla. Tu otevřenost, jo? Takže takhle krásně si s tím prostě jako fakt, ano, můžeš pracovat. Co dál? Co dál si, kdo dál odnáší?
Otázka je, jestli jsem si život na Bali vysnila. Jo, ale rozhodně jsem o tom vůbec neměla ani tucha. Takže i tohle já jsem vlastně měla, jako, nevím, jestli jsem to tam nakonec napsala, jakože tahle přednáška je proto, aby si mohla žít ten svůj sen, o kterým si ani nesnila. Protože jako, ten potenciál je neomezený. A i když tady jako, je ten pojem jako destiny, česky. Osud. Osud, děkuju. Tak zároveň v tom našem božském vesmíru a ta láska, jako můžeme nazvat stvořitele, stvořitelky, zdroje, jo, je tak božská, že sama sobě dává tu svobodnou vůli. Takže v tom poli nekonečných jako možností seš to pořád ty. Jo, a zpátky jdeme k té zodpovědnosti a creatorship, jo, toho, jakou vlastně tu realitu si zvolíš. Ten outcome, ten výsledek, potom může být třeba stejný, že se naučíš jako to, co si potřebuješ naučit, ale učíš se to prostě přes jiný jako, že to řeknu, jako jiný film. S jinýma jako hrdinama, jo, s jinýma jako prostředím, jo, atd. Takže já jenom ti odpovím ještě zpátky na to Bali. Takže na Bali já jsem se dostala tak, ne, že bych tam jako chtěla tak moc jako jet. Já jsem o něm nikdy jako nepřemýšlela do té doby, než jsem stála tady v klubu cestovatelů v roce 2007, před velkou prostě mapou světa. A ten číšník, a jsme zpátky zase u toho číšníka, takže děkuju za tu krásnou otázku. A ten číšník se mě zeptal, věříš na Feng Shui? A já říkám, jo. A on říká, no, tak my tady máme takovou kouzelnou mapu celého světa, tak si udělej prostě puňky, kam chceš jet příští rok. No a já jsem si stoupla před tu mapu a na mě takhle vyzumoval Jakarta, což je hned vedlejší jako ostrov Jáva, a Jakarta je jedno město na Jávě, a jako mám to tak jako, jakože myslím si, že to na mě vyzumovalo, protože ta moje duše věděla, že to uvidím, protože je tam to yoga. A já jsem v té době prostě byla velkou milovnicí jógy. Ale nakonec za 3 měsíce já jsem prostě cítila, že potřebuju jako vyjet tady z té naší české kotlinky, jinak to zpátky ještě k tomu jako té tvořivosti a té zodpovědnosti, že my tady máme takový jako český neduch, který se ještě pořád jako tak jako vlní tím naším jako kolektivním polem. No a to je jako neustálý jako si stěžování. Jo? A zároveň i ta naše taková jako česká jako malost. Jo, já tomu říkám malost. A zároveň já mám k tomu velký pochopení, jo, protože taky jsem se jako narodila v té komunistické ještě jako éře. Máme taky za sebou prostě předky jako z první války, druhé války a tak dále. Ale jsme teď tady k tomu, aby jsme právě, to je ta pozvánka, to třeba měli jinak. A takže zpátky ještě k tomu Bali. A já jsem tehda vlastně na Bali se dostala díky tomu, že jsem dostala stipendium studovat roční vysokou školu uměleckou a studovala jsem tradiční balijské tance. Takže takhle já jsem se dostala na Bali, odjela jsem tam s tím, že nechci o spiritualitě nic vědět. Takže to byl takový dobrý joke, jako od vesmíru říkám. A jet prostě na Bali, který jako je pro lnutý jako 3x denně nejmíň jako rituálama, modlitbama a jako priorita vlastně je ta jako duchovní část jako života. Jo? Tam to mají jako trošku naopak. Takže to k tomu Bali, krásná otázka, děkuju. Já si dovolím vás pozvat do společných jako skupinových programů.
který můžete najít tamhle, na buď to mým webu, nebo já to většinou sdílím jako ať Facebook nebo Instagram. Takže s tímhle já se s váma dneska loučím s velkou vděčností a úplně jako dojetím, že jsem tady mohla s váma být, že jsem si tohle mohla s váma prožít, že jsem vám i tohle mohla pozdílet a mít to i jako moji jako zkušenost a dar, který díky tomu, že jste tady a jsme tady a tohle všecko se odehrálo, už jako je. Takže děkuju a přeju, ať ta tvoje zóna zázraků tě naplňuje nejenom od hlavy až k patě, ale prostě všude. Tak pojďme se společně nadechnout a vydechnout. A dovolit si to uvolnění do života. Děkuju.